před Heřmánkem smekni a před Bezem klekni. A právě z téhle dříve magické byliny si dnes udělám skvělou svačinu kosmatice. Nejdříve si připravím těstičko. Klepnu dvě vajíčka. Přidám hladkou mouku. A zamícháme. Na liháči už se mi krásně rozpálil olej, takže obalíme bez těstíčku a dáme na pánev. Paráda, a máme hotovo. Voní to skvěle, takže můžeme jít servírovat. Jo. Tak dobrou chuť. Špicová žení. Takový přírodní řízek.